Takže ahoj, já jsem Sedon a já mám hrozně rád dračí doupě, takže jsem se rozhodl, že budu točit takový návody, jak ho hrát, protože často třeba nemá někdo ty pravidla nebo neví, jak to přesně aplikovat. Já jsem taky tak začínal, takže jsem si rozhodl, že to budu točit. Tak nejsem rozhodně první, ale tak chtěl jsem to zkusit. Tak, dračí doupě. Co to vlastně je? Tak, dračí doupě je vlastně fantasy hra na hrdiny, nebo rolová hra, jako hra na role. A je to teda o tom, jak napovídá název, že každý hráč má nějakou roli. Vlastně na tomhle principu tak je založená většina počítačových her, že hrajete za nějakou roli. Tak dračí doupě je teda ale stolní hra a podle mě u nás je dračí doupě taková nejpropracovanější. Jsou i jiný v těch anglicky hovořících zemích, tak tam je to hra Dungeons and Dragons. Ta je, myslím, první a právě to dračí doupě je vlastně český. Tak, existuje několik druhů dračího doupěte. Tak, je to dračí doupě, to takový základní. Tohle je verze 1.6, jsou i mladší, jak se to vyvíjelo. To je moje nejoblíbenější a z tohohle právě já budu točit ty návody. Tak, pak je dračí doupě plus, to je tady. To je taky dobrý, ale jak už napovídá ten název, tak jsou tam navíc různé věci a jsou tam dost složitý pravidla, takže já bych to nedoporučoval úplně pro začátečníky, ale je to jinak dobrý. A pak, asi to třetí nejznámější, tak to není zas tak starý a to je dračí doupě 2. Já ho teda moc neznám, takže jako úplně jsem ho nehrál ještě ani, takže jakoby nevím, ale vím, že jsou tam úplně jako jinak udělaný pravidla a vím, že to mělo hodně velký zájem. Tak, teď už teda k samotné hře. Co budeme potřebovat? Takže základní pomůcka, nějakou tušku. Potom je druhá nejzákladnější asi věc. V dračím doupěti je kostka. A to šestistěná, taková klasická, tu asi znáte. Prostě, nevím, když hrajete Člověče nezlob se, tak používáte šestistěnou kostku, prostě klasickou čtverec. No a potom, tak byste měli mít desetistěnou, to už tak napovídá její název, tam má 10 stěn a ta se používá tam na speciální hody. Pokud nemáte desetistěnou kostku, tak to ani tolik nevadí, protože je takový trik, že hodíte dvakrát tady tou, padlo mi 6 dohromady, odečtu 2, to znamená 4. Pokud vám padnou 2 jedničky, tak to samozřejmě nejde, takže musíte hodit ještě jednou. Ale lepší je mít tu desetistěnou. No, tak další pomůcka, to je osobní deník. Tam vlastně píšete, je tady jedna strana a tady je ta úvodní a takhle jsou 2 strany. A tam píšete všechny údaje o postavě, který jako co třeba má, jaký vybavení, jakou má sílu, tady to můžete vidět, jak se třeba jmenuje. No a ten teda nemusíte mít, můžete si ho jako kreslit, nemusíte mít takhle vytištěný, ale je to lepší. Já pak dám ještě asi do popisu videa odkaz, kde se dá stáhnout. No a poslední věc, kterou byste měli mít, je ta samotná ty pravidla. Nemusíte je mít, právě proto třeba točím tohle video, protože se dost těžce schánějí. Zkuste se podívat, tady je adresa, tady je to nakladatelství, Altar, oni to vydávají, ale dost špatně se schání to dračí doupě, takže
nevím, ale jde i stáhnout třeba na Ulož to, takže tak a teď jak teda vypadá ta příručka. Jsou to 2 takhle knížky, průvodce hrou, to by si měli přečíst všichni, kdo to chtějí hrát. A příručka Pána jeskyně, to je jenom pro Pána jeskyně, pak ještě řeknu, kdo to teda ten Pán jeskyně je a jak to se používá. Každopádně, pokud byste to chtěli jenom hrát, tak vám stačí ten průvodce. No, a teď jsou takhle ty pravidla pro začátečníky, pak jsou pravidla pro pokročilý a pak pravidla pro experty, pak jsou ještě jedny pravidla pro experty svět, ale já tady teď nemám, takže vám je bohužel neukážu. A zase vždycky jsou teda průvodce hrou, je to vždycky. A ke každému je pak i takhle jako příručka Pána jeskyně. Ta teda většinou bývá menší, protože tam těch pravidel nemusí být tolik. Tak, teď k té samotné hře, co teda ještě je potřeba. Tak, je potřeba jedna věc, a to, aby Pán jeskyně vytvořil nějaký svět. Tak, může si buď vymyslet úplně svůj vlastní, nějaký, tomu se meze nekladou, a nebo jde použít takováhle knížka, tady vidíte modul pro dračí toupě, a to je vlastně už, tady je vytvořený svět, tady je mapa světa a vy už hrajete podle té mapy, ten vypravěč vám určí místo, kde začínáte a pak jsou tam ještě jednotlivé mapy různých měst a různých těch dobrodružství a jsou tam i rozepsaný dobrodružství, kde si Pán jeskyně přečte tady to a tady to předčítá těm hráčům, takže tady je třeba mítinka uprostřed lesa, má asi 50 sáhů v průměru, je porostlá trávou, místy kopřivami a konvalinkami, takhle jim to vykresluje a to čte těm hráčům. A pak tady ještě čte, co třeba tam je, jakoby, co oni nemůžou vidět, ale aby to věděl. Takže takhle to, jako je to dobrý, možná pro ty nějaký začátky, tak se to hodí mít. No, pak samozřejmě může vytvořit svůj vlastní svět. To opravdu může být opravdu jakýkoliv. Já taky možná ještě dám do popisu videa odkaz na jeden svět, který jsem nakreslil já, takže se můžete kouknout. No, tak. A teď Pán jeskyně vytvoří svět a někde ty postavy začnou. Tak, já tady mám jeden takovej, který je teda jenom narychlo vytvořený. Takový může to být takhle jednoduchý, já teda většinou to propracovávám, ale tady jsem si to připravil jenom to. A třeba začnou tady, to je město Rumab, přístav. Tak, a teď jak pokračovat? Tak vypravěč vymyslí dobrodružství, že musí někoho ochránit při cestě sem a nemůžou jet lodí. To všechny podrobnosti si vymyslí. To musí být promyšlený do detailů, aby ty hráči to měli záživný. Tak, teď oni jsou v přístavu a třeba si hledají práci, takže můžou jít na radnici nebo někam na vývězku a tam se dozvědí, že se hledají nějaký ochránci. No, tak jdou tam třeba na radnici a zeptají se na to, dozvědějí se podrobnosti a vyrazej. Pak třeba jdou a první bod je hostinec, tak přespají v hostinci a třeba se nic nestane. Jdou další den a tady je jeskyně 2. No, tak tam už se zapletou do nějaký jeskyně, třeba se propadnou a musí z ní ven. Tak a tam samozřejmě pak ta jeskyně, tak to je ta nejdůležitější část, tam opravdu se bojuje, oni musí zkoumat různý mechanismy, no a takhle. A to teda vytváří Pán jeskyně, to já budu ještě říkat v jiném díle, abych to teď neskazal nějakému tomu hráči. No, takže Pán jeskyně je ten hlavní, který jim to zprostředkovává takhle. Měl by teda umět vyprávět, když dělá ten vlastní svět, aby jim to dobře mohl vykreslit a ty hráči to opravdu pochopili, protože když tam pak se jako dělat nějaký skrytý mechanismy, tak nemůže všechno nějak laicky vysvětlovat a kdyby jen najednou začal říkat, že je tam nějaký jako kámen podezřelej, tak samozřejmě si by z toho ty hráči si to uvědomili. Takže to je Pán jeskyně. Pak jsou teda ty hráči
Ty mají tedy, jak jsem ukazoval, ten osobní deník, kde si zapisují údaje o postavě. Pán jeskyně si to může taky zapisovat, když třeba hráčům nevěří. A tady oni si to zapisují vybavení, poklad, jaký získají, jakou mají vlastnosti, ale to já všechno budu říkat pak v dalších dílech. No a hráči teda, když on jim něco řekne, třeba že je tady křižovatka, cesta doprava a doleva, tak a ještě jim vykreslí třeba, co tam je za zvláštnosti a oni se rozhodnou, kam jít a takhle probíhá ta hra. No, to bych ukázal. No a já teda, tady to je dost krátký, ale já i tak bych se s vámi jako rozloučil u tohohle dílu, protože tohle jenom je ten úvod, to je pravidla, pak to bude rozdělení do těch kapitol. Já jsem spíš chtěl rozdělit to do menších částí a víc a ty pravidla různý, protože když pak třeba si budete chtít jenom něco připomenout, tak abyste se nemuseli koukat na celý video, takže budou to takový třeba 10, 15, možná i 20 někdy minut, podle toho, jaký téma budeme probírat. Příště bych se teda zaměřil na ten osobní deník a na výběr těch povolání a ras, to pak budu všechno vysvětlovat. No, takže vám děkuji, že jste si podívali na tohle video a budu rád, když mi dáte nějaký komentář, nebo like, nebo třeba odběr a těším se příště. Ahoj.